Tak bohužel minulý týden jsem se trápila se spálovou anginou a chodila jsem na injekce penicilinu, ale i když jsem se pokoušela hrát včera a i to vítězně dopadlo, tak ten stav se mě trošku zhoršil dneska a bohužel musím odstoupit. Tak samozřejmě nebylo to ideální hrát takhle brzo po antibioticích, ale říkala jsem si, že to zkusím, že třeba to bude dobré a samozřejmě jsem se necítila úplně ideálně a neměla jsem ani dostatek tréninku, ale nějak jsem se s tím včera poprala. Hrozně mě to mrzí, samozřejmě jsem se na turnaj v Praze velmi těšila, vlastně jsem obhajovala titul, ale bohužel zdraví mě nepustilo. Tak necítím se moc dobře teďka samozřejmě, ale doufám, že to bude dobré a že se brzo vrátím jakoby zase do turnajového procesu. Tak já uvidím, ještě přece jenom mám pár dnů, turnaj v Madridu sice začíná už v sobotu, ale pokud bych se byla schopna za těch pár dní dát dohromady, anebo pokud mě dají pozdější start na turnaj, tak bych to zkusila. A když ne tam, tak doufám, že turnaj v Římě a potom Paříž. Antibiotika jsem, jakoby tu kůru jsem dobrala, kterou jsem měla od lékařů danou, ale samozřejmě skočit hned z antibiotik na kurt bylo náročné a ten zdravotní stav se mě do dneška jakoby zhoršil a musím se koukat na své zdraví. No. Tak samozřejmě pro mě zrovna tady angínou bakteriální infekcí začala ta nemoc minulý rok, nebo už je to rok a něco, takže i trošičku strach z toho, aby se mě neaktivovala znovu ta artritida, kterou jsem měla, takže těch faktorů ze zdravotního z hlediska tam je víc. A jak říkám, hrozně mě to mrzí, hrozně ráda bych tady pokračovala v turnaji, ale bohužel teďka jakoby nejsem na to připravená. No.